Dámy a pánové, vážení přátelé, Romále, Prala, Tepeňa. Dnes se mi dostalo zvláštní ctí promluvit jako jeden z řečníků na první akci předsednictví České republiky v dekádě romské inkluze. Je to zřejmě proto, že se jmenoval ambasadorem dekády, což je příliš vznešený název, který není spojován s žádnými privilegiemi a pravomocemi. Čestná funkce na každý pád. Dovolte mi, abych se nejdříve vypořádal s tímto problémem pro mne docela osobním. Ani nevím, jak jsem k té funkci přišel. Prostě se to najednou začalo o mně říkat. Můžeme se dohadovat, zda si ten titul zasloužím, a spousta lidí se právem dohadovat bude. Uklidním je. O ten titul jsem neusiloval, ani jsem si o něj neřekl. Beru to tak trochu jako folklor, ale jen do jisté míry. Nejsem tak naivní a v mém věku to nelze ani očekávat po tom všem, co jsem v životě zažil, že bych nevěděl, že každá pocta znamená i povinnost a práci, a ta práce je spojována s výsledky, které mohou být dobré i špatné. V případě dekády romské inkluze je to vyloženě skok do tmy. Kaskadérský kousek, který je v mém věku rovněž napováženou. Proč jsem to tedy bral, proč jsem neprotestoval, když mě tak někdo začal nazývat? Ambasador. Protože ambasador obecně zastupuje svoji zemi někde ve světě a v tomto případě já tohle mohu dělat v zastoupení Romů. Alespoň tedy těch českých ve své vlastní zemi i v Evropě a vyjadřovat jejich názory směrem k vládě, institucím a případně je volat k odpovědnosti vůči přijatým závazkům. Tedy ty vlády a instituce, ovšem, to není marné. Protože si pořád myslím, že myšlenka dekády je dobrá a že může přispět k emancipaci mého národa mezi ostatními národy světa a Evropy. A to i po 5 letech její existence, promiňte mi, když to řeknu, existence mimořádně neúspěšné, musím z lítosti konstatovat. To není ovšem vina lidí, kteří kolem dekády dělají a účastní se v ní. Dokonce to může jít tak daleko, že mohu na tuto čestnou funkci rezignovat, pokud vidím neochotu v naplňování těchto závazků vlád, které dekádu slavnostně podepsali. Tento krok, toto nebezpečí rezignace stále visí nad mojí hlavou jako onen pověstný Damoklův meč i v tomto okamžiku vůči české vládě a jejímu způsobu naplňování akčního programu emancipace Romů. S velikým potěšením jsem přijal okolnost, že naši dekádu zahájil sám pan premiér, což nebývá v případě dekády romské inkluze obvyklé, ale já to beru jako pozitivní prvek, přestože mě zklamalo, že pan premiér odešel a v tomto okamžiku nemůže slyšet to, co řeknu a co bude pravděpodobně, jak asi tušíte, dosti kritické. Ale rezignace, o níž jsem před chvílí mluvil, je to ta poslední věc, kterou mohu udělat. V podstatě pouze čestný krok, který dělá ten, který je poražen, ať už v bitvě, nebo v celé válce. Já však dobře vím, že úsilí o emancipaci Romů bude existovat stále, jako nekončící proces zlepšování vztahu v našich evropských společenstvích, dokud bude existovat i můj národ. A to je imperativ platný pro nás, pro všechny.
V rámci dekády romské inkluze si nedělejme přehnané a nesplnitelné cíle. Byl bych spokojen, kdybychom po skončení tohoto programu mohli říci, že romská společenství žijí v Evropě jako respektovaná společenství, kterým je dopřán důstojný život, v jehož rámci jsou nastolovány programy lepší existence pro ně i perspektivy pro budoucí generaci. Nikdo si nemůže myslet, že problematika, která po staletí dřímala mimo život majoritních občanů, neřešená nebo řešena způsoby nepřijatelnými, jako například nacistická genocida, bude úspěšně dořešena v dohledné době. Jde také o to, aby v průběhu času se prověřovalo, které metody jsou efektivní a které nikoliv. A aby pak byly jednoznačně podporovány. Ukázalo se, že i metody jasně prokázané jako špatné a likvidační, jako například nacismus, nachází znovu podporu v jistých kruzích, a to vždy v okamžiku, kdy se ukazují potíže při soužití mojí menšiny s majoritou. Ostatně poslední zkušenosti Francie, ale i jiných zemí, jako Itálie, s přicházejícími Romy z jiných zemí, ukazují, jak jsou demokracie i těchto zaběhlých demokracií slabé a neschopné tyto problémy řešit principiálně demokraticky i humánně. Bráním se tomu, abych jakkoliv hodnotil přístup hostitelských zemí. Bráním se tomu, abych poukazoval na roli zemí, odkud Romové přicházejí. Vidíme však jasně, že to skřípe na obou stranách. Vidíme, jakou roli by mohla hrát realizace kroků této dekády v Rumunsku, v Bulharsku, které jsou členy dekády. Vidíme ale také, že členem dekády by mohla být i Francie a Itálie a že by to ani těmto zemím rozhodně nebylo na škodu. Dekáda je také o prověřování a prosazování správných způsobů při uskutečňování politiky soužití mezi většinou a menšinou, která je v tomto případě menšinou lidí jiné země v hostitelské zemi. To, co chci říci velmi naléhavě je, že v rámci dekády měly být hodnoceny a analyzovány kroky jednotlivých zemí při uskutečňování jejich akčních programů a měly by být zevšeobecňovány jako kroky hodné následování či zamítnutí. Měly by být přijímány vládami jako jasné kroky, které by měly být alespoň slyšeny. Tím se dostávám i k České republice. Vím, že naše vláda má svůj program integrace Romů do společnosti a že je to v podstatě program dobrý, který shrnuje dnes už 20 let zkušeností z jeho realizací. Ta nebyla zatím příliš úspěšná, ale jistý krok, pokrok lze přiznat. Největší slabinou jsou obce, které ve svých vlastních programech jdou často proti programu vládnímu, a tedy i evropskému. Tento způsob realizace nakládání s romskou menšinou je krajně nešťastný a je důsledkem selhání státní správy, která dosud nebyla napravena. Nepochybuji, že i současná vláda hodlá v tomto nastoleném programu pokračovat. Přece však právě nyní se vede boj o to, jakým způsobem. Za zásadní otázku považují redukování agendy lidských práv, což právě v období úsporných opatření a vlády odpovědného rozpočtu postihne nepochybně právě ty, kteří jsou na dně společnosti
a kteří tam úspěšně míří ze středních vrstev. Tento trend nejvíce postihne Romy. Lidská práva jsou na okraji. Občanská společnost dosud slabá a opomíjená, byť v posledním čase se probouzí. To není dojem. To je výsledek studia programového prohlášení vlády. To je znalost lidí, které si náš premiér, při vší úctě a zdvořilosti, vybral jako své poradce. Lidí, kteří prosazují sílu osobnosti, rozhodování soudů jako jediného a nejlepšího ochránce lidských práv. To neplatí ani v zaběhaných demokraciích, natož v těch nezaběhaných, jakou je i naše demokracie, democracy in transition, jak říkáme. Řekl bych, že lidi, kteří už před léty ztratili svoji důvěryhodnost a nyní z důvodů, které našinec dobře zná, dostávají šanci. O těch důvodech můžeme mluvit v kuloárech. Tady si to nedovolím. Tím hůře pro ty, kteří se dostanou na dno, z něhož bez cizí pomoci se aspoň trochu vzhůru nedostanou. Ve svém projevu nemohu a nechci rozebírat všechny peripetie a zákruty života společnosti, jako jsou tu programy řešení těchto problémů. Zmínil jsem jen to, co pokládám za podstatné, pokud jde o dekádu. Zdůrazňuji, že mezi řádky jsem se snažil nastínit, že jsou to především důvody politické. Rozhodně nejsem zástancem toho, abychom si jeden druhému tady, často bez účasti vládních činitelů, plakali na rameni. Naším úkolem je jít tvrdě za naší vizí emancipace Romů. Dělejme, co můžeme a musíme. Bez naší účasti to nepůjde. Ale odpovědnost nesou vlády a instituce. Po těch tvrdech tvrdě vyžadujeme plnění mezinárodních závazků a uplatňujeme přitom naše znalosti, zkušenosti a vnímavost pro problematiku handicapované menšiny Romů. My, kteří tu sedíme, jsme vzali na sebe závazek pomoci těm, kteří to potřebují, ale současně se podílíme i na procesu vzestupu a emancipace těch, kteří z nás ještě nesplňují charakteristiku angažovaného evropského občana. To je naše ambice, povinnost, ale také záruka, že v dalších generacích dojdeme svého, tedy našeho cíle. Děkuju vám.